Hlavní otázka, kterou si ohledně přátelství klade Nový zákon, je tato. Kde lze skutečné přátelství najít? Zásadní odpověď zní v obci. Když chce Pavel charakterizovat soužití uvnitř obce, cituje zásady etiky přátelství. Noste vzájemně svá břemena. Radujte se s radujícími, plačte s plačícími. Budete stejně smýšlet. Lukáš vidí prvotní obec tak, že uskutečňuje antický ideál přátelského společenství. Mít jedno srdce a jednu duši a vše společné. Také Janova obec se považuje za skupinu přátel. Klíčovým slovem Pavlovy ekleziologie je koinonia. Společenství věřících je tak pevné proto, že je s ním ve spojení ještě někdo třetí. Je to Ježíš Kristus, který zaručuje věřícím podíl na sobě samém a je tak základem jejich soudržnosti. To se děje nejintenzivněji při Eucharistii. Dobrý večer, přátelé. Vítám vás na knižním salonu Dominikánského nakladatelství Krystal OP. Úryvek, který právě zazněl, pochází z knihy, když se dnes večer chceme společně věnovat, z knihy Přátelství a reforma Terezie z Avily a Jeroným Gracián. A dnešním večerem nás bude provázet přímo autor knihy Jan Koříz, kněz řádu Bosých karmelitánů. Otec Jan vystudoval teologii na Katolické teologické fakultě Univerzity Karlovy a karmelitánskou mystiku na řádové koleji v Avile. A v současné době působí ve farní pastoraci ve Slaném a je kaplanem a vyučujícím na základní škole maltéských rytířů v Kladně. Moc vás vítáme, otče Jané, a jsme moc rádi, že jste přijal naše pozvání a že nám dnes večer svoji knihu představíte. Knihu zde máte k dispozici, můžete si ji zapůjčit, listovat během večera, můžete si ji také zakoupit dneska s 20% slevou a kromě toho je tam pár kousků také knihy, které se budeme věnovat na příštím knižním salonu, takže si můžete také dopředu zakoupit, abyste se na příští salon dobře připravili. Jednu ti věnujeme. O hudební doprovod dnešního večera se opět postará Jiří Kopecký a připravil si pro nás improvizace na skladby španělských autorů 16. století. To je z mé strany na úvod vše. Přeji vám krásný večer a dávám slovo otci Janovi. Tak děkuji. Já už jsem znervózněl, jak jsem slyšel tady, jak se o mě mluví, tak to bylo jako do začátku to bude. Já než se dostanu do tempa, tak možná budu chvilku jako vybrit. Tak já jsem rád, že jste přišli. Jsem si říkal, kolik lidí to bude zajímat, že to téma působí tak jako hodně karmelitánsky, ale tak já se pokusím snad vám dát několik jako inspirací, které můžou být obecné, nemusí být jenom pro členy našeho řádu, abych se trošku vetřel do přízně, tak budu taky se snažit mluvit pozitivně o Dominikánech, až myslím na jednu výjimku, tam mluvím o nějaký inkvizici, takže tam to možná tak pozitivní nebude. Tak, ale začneme uvnitř řádu a nezačneme v 16. století, začneme tady ve 20. To je jenom taková jako, nevím, to mě tak napadlo, jo, takhle začít. Okolo druhého vatikánského koncilu, tak v našem řádu bude to hodně zjednodušené. Jo. Budou takové jako, prostě, aby jsme se vešli, tak kdo tady má jako třeba nějaké detailnější znalosti, tak mě to potom, jo, je to hodně zjednodušené. Tak okolo druhého vatikánského koncilu, tak v našem řádě se objevily nejrůznější ideologie. Jo.
A když to teda velmi, velmi zjednodušíme, tak můžeme říct, že bratři hlavně v té španělsky mluvící oblasti, což byla ale oblast dlouho, kde žila naprostá většina členů našeho řádu. Jo, ještě já, když jsem vstupoval, to je nějakých necelé čtvrtstoletí, tak tehdy ještě víc než 50% bratří žilo ve Španělsku, nebo teda ve španělsky mluvících zemích. Teď v tom Španělsku úbytek je naprosto jako rapidní, takže teď máme třeba nejvíc bratří už v Indii, no, tak se to jakoby přesunulo, ale ještě před těmi nějakými třeba 25 lety a samozřejmě v těch 50. 60. letech, tak ta jakoby španělsky mluvící oblast, tak ta byla prostě naprosto dominantní. No a když teda bych zmínil ty ideologie, jo, tak bratři byli tehdy hodně inspirovaní teologie, s určitým jako posunem k ideologii, bych řekl. Tak bratři byli hodně inspirovaní takzvanou teologií osvobození. Já teď nebudu vysvětlovat, co to znamená, jenom řeknu, že to byla teologie, která byla, aspoň některé její směry byly také inspirované marxismem, nebo určitými marxistickými ideály rovnosti a tak dále. No a oni z tohoto úhlu pohledu hodně četli tu vlastní řádovou tradici. Takže když to teď zase hodně zjednoduším, tak třeba říkali, ano, svatá Terezie, tak od 16. století jsme o ní mluvili jako o učitelce modlitby, ale my jsme si neuvědomovali, že ona také se snažila osvobodit ženu z područí muže v církvi. Třeba. Jo? A tady máme a máme vlastně už jakoby ten určitý, já neříkám, že to je úplně jako špatně, ale že ukazují určitý směr jakoby toho myšlení, který vlastně se tehdy jako objevoval a byl poměrně jakoby výrazný. No a proti tomu byla reakce taková, hlavně teda u sester, zase v těch španělsky mluvících oblastech, které vlastně se jakoby vůči bratrům do značné míry vyhraňovaly a vlastně mluvili stále o věrnosti tradici, kterou chápali jako doslovné napodobování vlastně života, jaký se vedl v 16. století v klášterech svaté Terezie. Takže když třeba, nevím, takový detail, jo? Když uvažovali, jestli mají mít v klášteře pračku, tak říkali, a měla svatá Terezie pračku? Neměla. No, tak je správně, neměla pračku. Jo? Tohle to byly jakési dva krajní směry, říkám, že to je velké zjednodušení a samozřejmě mezi tím byla celá škála jakoby postojů, které se blížily k jednomu nebo k druhému. No a na pozadí tohoto sporu tak probíhala taková teologická diskuze, která zní mimořádně akademicky, ale myslím si, že ta diskuze byla, jestli svatou Terezii máme chápat jako reformátorku Karmelu nebo jako zakladatelku zcela nového společenství. Říkám, to zní jako strašně akademické, ale uvidíme, že to má určité důsledky. Jo. Ona totiž reforma bývala dlouho v církvi chápána téměř výlučně jako návrat k něčemu, co bylo na počátku. Jo? A zase v jistém slova smyslu je to pravda, protože že na počátku vzniká určité jakoby charisma a k tomu charismatu je potřeba se vracet. Ale mnohdy to bylo chápáno vlastně ten návrat na počátek jako taky návrat k určité třeba kanonicko-právní kodifikaci toho charismatu. Jo? A tohle bylo vnímáno teda jako reforma, jakoby návrat k tomu, co se žilo na začátku třeba toho daného řeholního společenství. Tak to by byla ta reformátorka, jo? Návrat k něčemu, co tady bylo kdysi. A když ti, kteří teda mluvili o Terezii jako o zakladatelce, tak říkali, no to vůbec tak není, ona přichází s něčím úplně novým, s něčím, co tady ještě nebylo. Jo? Třeba vlastně s těmi kláštery, kde ty ženy mají tu svobodu od těch mužů. Jo? Kde jako si do toho nenechávají zasahovat a tak dále. Jo? A tohle že je vlastně taky vlastně něco, co bylo v tom, já se teď zmíním jedinkrát, pak ještě možná jednou, o jezuitech tady, omlouvám se bratřím Dominikánům. Jo, že třeba na začátku toho novověku vzniká třeba řeholní společenství jezuitů a najednou jsou tady řeholníci, kteří se třeba nemodlí v chóru a nenosí řeholní šat, což bylo úplné novo, že v tehdejší době. Jo? Tak bylo to něco nového. Jo? A tak jestli chápat Terezii jako tu reformátorku nebo jako tu zakladatelku, tak ta debata nedospěla, jak to bývá, k žádnému obecně přijímanému závěru, ale podle mě to není podstatné, podle mě je podstatné jedno,
že Terezie ve svých klášterech rozhodně teda neobnovila způsob života z hory Karmel. To ani nebylo možné už z toho důvodu, že o něm téměř nic nevěděla a my do dneška o něm jakoby víme velmi málo. Jo? Takže vlastně napodobit něco, o čem nemáme jako informace, tak je velmi obtížné. Ale byla jim určitě inspirována, a tady už se dostáváme poprvé k tomu tématu, které nás zajímá, toho přátelství. Ona věděla, že ten způsob života na Karmelu byl poustevnický nebo polopoustevnický. A ona dlouhý čas, k tomu se ještě dostaneme, tak vlastně vnímala sebe samou jako tu, která plýtvá obrovské množství času na to, co bychom mohli nazvat pseudopřátelství, něco, co nejsou opravdová přátelství. V hovorně kláštera Vtělení v Avile, což byl ten klášter, do kterého vstoupila, teda samozřejmě ještě klášter před vznikem té její reformy. A když je teda inspirována tím poustevnickým ideálem, tak tomu chce zamezit. Těm pseudopřátelstvím a tomu jakoby ztrácení času, jo, které ona tenhle typ přátelství vnímá jako protiklad přátelství s Bohem, ke kterému se cítila být celý život povolána. Jo. Na druhou stranu, tak tohle byla jako reforma ve smyslu toho návratu k tomu poustevnickému počátku na Karmelu. Na druhou stranu, třeba v těch svých klášterech zavedla komunitní rekreaci, která neexistovala ani na Karmelu, ale neexistovala ani před zahájením před začátkem té reformy. Jo? A tady už máme něco nového. Máme tady vlastně ten určitý jakoby humanistický ideál, že jsme v době toho končícího humanismu, ne ještě jako v barokní době vyloženě. To znamená, jsme v době, která ty lidské hodnoty a lidské kvality prostě tak vnímá pozitivněji než třeba ta předchozí doba. Jo, tak Terezie taky vnímá vlastně to společenství sester nebo potom i bratří, které může vzniknout. Ta skutečná přátelství, to skutečné sdílení vnímá jako něco, co není v protikladu k přátelství s Bohem, ale naopak jako něco, co mu napomáhá. Tak já si myslím, že takový asi nejkrásnější doklad tohle z toho jsou její vlastní slova v knize Zakládání, nebo někdy se to překládá kniha o zakládání. To je kniha, kde ona mluví o zakládání vlastně většiny těch klášterů, které vznikly během jejího života, kromě toho prvního kláštera svatého Josefa, který už popsala ve svém vlastním životopise. No a když šla zakládat do Valladolidu, jednoho z tehdy významných, nebo do dneška významných španělských měst, tak sebou vzala také svatého Jana od Kříže, kterého získala už jako prvního bratra, který by začal vlastně s reformou mezi bratry, jo, s reformou v mužské větvi. On se tehdy ještě jmenoval Jan od svatého Matěje. Jméno Jan od Kříže si potom dal, když vlastně započal ten nový život v Burvelu. A v té knize o zakládání vzpomíná na tu společnou cestu do toho právě založeného kláštera, který ještě neměl uzavřenou klauzuru, takže Jan od Kříže tam vlastně nějaký čas žil vlastně jako, nebo několik dní tam byl přímo jako se sestrama, tak tam vzpomíná tím způsobem. Protože jsme byli několik dní bez klauzury, byl prostor o to informovat otce bratra Jana od Kříže o způsobu, jakým postupujeme, aby všemu dobře porozuměl, jak co se týče umrtvování, tak pokud jde o rekreaci, kterou máme společně. Neboť se vše děje s velkou umírněností, aby se zde porozumělo chybám sester a abychom načerpali nějaké síly k zachovávání přísnosti řehole. Jo? A řehole ukládá taky vlastně mlčení, velkou část ne. Jo, a Terezie říká, abychom to mlčení mohli dobře zachovávat, abychom nebyli pokoušeni, jo, třeba k tomu hledání těch pseudopřátelství v té hovorně, tak zavedeme něco, co nám vlastně jakoby pomůže zachovávat ho v těch částech dne, kdy jako mlčení se má zachovávat. Tak, jak už jsem říkal, můžeme Terezii klidně považovat za zakladatelku a reformátorku, aspoň v případě, že reformu nechápeme pouze jako návrat do stavu, který panoval někdy před staletími. Terezie někdy má tendenci sama sebe prezentovat tímto způsobem a tím důvodem tady v tomhle případě určitě byl trošičku ten stín inkvizice, která se snažila ve strachu z proniknutí protestantismu do Španělska a z následných náboženských válek nebo občanských válek náboženského charakteru, které vlastně probíhaly všude tam, kde jakoby protestantismus získal nějaký vliv, jo, tak Španělé vlastně ve snaze tomu zabránit, tak vlastně inkvizice potírá veškeré novoty v uvozovkách.
Jo? A těmi novotami bylo myšleno to, co vlastně jakoby říkají protestanti. A tak Terezie, když říká, že se vrací jako k tomu, co se žilo nahoře Karmel a tak dále, tak se chce vyhnout tomu podezření, že zavádí ty novoty. Jo? Což bylo vlastně jakoby podezřelé už jako samo o sobě, zvláště když to tedy zaváděla žena bez nějakého jakoby hlubšího třeba teologického vzdělání a tak. Takže v tom, jak jsem říkal, v tom Terezině pojetí reformy jde o propojení těch starých nebo středověkých poustevnických ideálů s ideály humanistickými, to znamená s pozitivnějším vnímáním lidské přirozenosti a lidských hodnot, včetně mezilidských vztahů. A tohle se týkalo i klášterů mníšek a potom trošičku se aspoň dotkneme toho, že se to týkalo taky vzdělání a apoštolátu, což bylo něco, co bylo potom typické pro bratry a co taky obdivovala a čeho si vážela právě u toho Jeronýma Graciana. Tak tady končí první kapitolka, tak jestli chceme kousek hudby. A jinak potom, kdybyste mi do toho chtěli jako vskočit, tak třeba vždycky po té hudbě můžete třeba položit už nějakou otázku vždycky k té kapitolce. Třeba pak bude ještě prostor na konce. Tady všiml, že jsem si tam nenakopíroval něco, co jsem chtěl. Máme tady druhou kapitolku, kterou jsem nazval Terezijina přátelství. Tak jenom letem světem několik takových jako charakterističek. Tak Terezie byla bytost od přirozenosti jako velmi komunikativní a jako vztahově zaměřená. Ona o tom sama opakovaně hovoří o své mimořádné schopnosti navazovat kontakty, vytvářet vztahy a získávat si přízeň svého okolí. A toto všechno prožívala od mládí až do posledních dnů svého života. Já jsem si tady nakopíroval ten příklad z mládí, nakopíroval jsem, jak potom učarovala biskupovi, no vidíte, teď jsem to zapomněl, v posledním místě, kde zakládala teď. Mendoza. Prosím. Mendoza. No, Alvaro de Mendoza se jmenoval ten biskup, ale teď jsem z Burgosu. Tak to nebude, jo. Ale rád uvádím její vlastní vzpomínku na dobu, kdy jí bylo 16 let. A otec se rozhodl uzamknout jí v klášteře Augustiniánek. To byl klášter, který byl asi 500 metrů od jejího rodného domu, je to v těsné blízkosti Avelských hradeb, protože se mu zdálo, že máš příliš jako těsné vztahy se svými bratranci. Jo, a Terezie to nečekala, on jí prostě jednou ráno probudil a odvedl jí do toho kláštera a tam prostě byla, jo, v těch 16 letech. Jo, to byla jako klášterní škola, jo, nebylo to jako klášter, bylo to jako klášterní škola. No a Terezie nejdřív byla v šoku, ale potom říká, že už asi za 2 dny si zvykla, jo, a vzpomíná na to ve svém životopise tímto způsobem. Všechny, a myslí sestry
ty ostatní chovanky, byly rády v mé přítomnosti, protože v tomto jsem od Pána dostala milost, že jsem dokázala přinášet uspokojení všude, kde jsem byla, a proto jsem byla velmi milována. Tak tohle to píše, když je 16 let, ale je to něco, co jí potom provázelo opravdu po celý život. Jo? Tam s tím Mendozou, protože to už je poslední rok, nebo to už je několik měsíců před její smrtí, že jo? A tak to je škoda, takže tak to potom třeba tam někde najdeme. Tak, další charakteristikou těch terezijních přátelství bylo také to, že se odehrávala vždycky jakoby na více rovinách. Ta přirozená náklonnost se mnohdy snoubila s praktickou spoluprací v nejrůznějších oblastech, ale také se směřováním těch přátel k Bohu. Jo? Ona se přátelila s lidmi, kteří napomáhali k Bohu, na cestě k Bohu, a ona zase vlastně jim jakoby pomáhala na cestě k Bohu. Uvedu tady zase dva takové krátké příklady. První je přátelství s mladou avelskou vdovou Guiomar de Ulloa, matkou 4 dětí, která měla výrazný podíl na založení kláštera svatého Josefa. To byl ten vůbec první klášter bosých karmelitek. Ona ho vlastně jakoby financovala a vyjednávala o tom jeho založení a tak dále. A o ní v dopise svému rodlému bratru Lorencovi nebo Vavřincovi, to byl jeden z jejich bratrů, kteří odešli teda do Ameriky, ale pak se vrátili, tak píše takto. Ačkoliv ovdověla v 25 letech, již se nevdala, ale velmi se odevzdala Bohu. Je velmi duchovní, jsou to již více než 4 roky, co mě s ní pojí přátelství užší, než bych mohla mít s vlastní sestrou. Velmi mi pomáhá, protože získává rentu z mnoha stran, ačkoliv v současném okamžiku zůstala bez prostředků. No, tak vlastně tam jakoby mluví o tom, že pojí přátelství a hned přechází na to, že jí vlastně pomáhá s získáváním jakoby těch prostředků pro zakládání kláštera. A takhle ona jakoby vlastně skáče mezi těmi tématy, jo, z té osobní roviny na tu praktickou, na tu duchovní, taky vlastně něco typického. No a tak, jak jsem říkal, jsme na dominikánském území, tak tady zmíním taky přátelství s 2 významnými osobnostmi tohoto řádu. První z nich byl filozof a teolog Dominik nebo Domingo Bañez, terezín zpovědník a takový jako teologický poradce, který vlastně jí mnohdy potvrdil jakoby pravdivost těch jejich prožitků, i když teda se mu vůbec nelíbila kniha Vnitřní hrad, což je vrcholné Terezino dílo, tak to říká, ta dobrá není. Ale Terezie v té době už měla nějakou velkou vnitřní jakoby jistotu a tohle tak říká, on říká, že není dobrá, ale mně se zdá, že je. Už není tak úplně jako... Tak to bychom taky mohli zmínit, ještě tady bude citace z jednoho dopisu, kde o něm píše, ale ještě lépe nám poslouží další dominikánský řeholník, který se jmenoval Pedro Ibañez, nebo Petr Ibañez. Byl to převod kláštera svatého Tomáše v Ávile, to je dodneska existující klášter, z největších klášterů ve Španělsku, má 3 kvadratury. Postavil jeho, nebo nechali ho postavit Izabela Kastelská, Ferdinand Aragonský jako místo pohřbu vlastně svého jediného syna a následníka trůnu. A taky tam byl, ten tam ještě pořád je, vypadá to tam jako tady u nás v Praze v katedrále, že před presbytářem je tam takhle ten hrob vlastně toho následníka. No a potom tam byl, a tady teda ta jediná negativní zmínka si dovolím, nebo negativní, byl tam také hrob dlouholetého zpovědníka Izabely Kastelské, vlastně prvního inkvizitora Tomáse de Torquemada, kterého ale lid na konci 19. století někde vykopal a kam si ho prostě jako pohodil. Takže ten už tam teda není. No a ten Pedro Ibañez byl vlastně první z těch, kteří Terezii potvrdili autentičnost jejího duchovního života nebo těch jejich mystických prožitků a nadpřirozených obdarování. Ale co je zajímavé, a je to typické právě pro Terezijina přátelství, že on sám se jí později nechal inspirovat k cestě hlubokého duchovního života. Ona na něj zase vzpomíná v knize Života, v tom svém vlastním životopise, a tam píše takto. Byl natolik vzdělaný, že jsem se mohla zcela spolehnout na to, co mi říká. Vylíčila jsem mu proto všechna zjevení a způsob modlitby a velké milosti, které mi činil Pán, a to s největší jasností, jaké jsem byla schopná.
a prosila jsem ho, aby to zvážil velmi pečlivě a řekl mi, zda je něco z toho proti písmu svatému a co všechno v tom cítí. Jsme ještě v době, kdy nemá jakoby tu jistotu, jo, o těch svých jakoby vnitřních prožitcích, kterou už potom má, když třeba říká, že teda otci Banyazovi se to nelíbí, ale já si myslím, že to je dobrý. Jo, tak to už je jakoby v pozdější době. Jo. Tady jsme v době, kdy mnozí říkají, že je obětí démona a tak dále a ona je jakoby velmi, velmi nejistá jakoby v tom, co prožívá, tady nachází nějakou jakoby oporu. Jo. Takže on jí potvrdil tu pravdivost té zkušenosti, nebo říká, že tam nenachází nic, co by odporovalo víře, ale také se jí nechává sám inspirovat. A světec se potom pokračuje a říká, ačkoliv byl velmi dobrý od té doby, jako co se s ní začal pravidelně setkávat, od té doby se mnohem více ponořil do vnitřní modlitby a odešel do jednoho kláštera svého řádu, kde je možné žít ve velké samotě, aby se jí mohl lépe věnovat. To, o čem mě dříve ujišťoval a čím mě utěšoval pouze na základě svého vzdělání, nyní dělal i na základě duchovní zkušenosti, které měl v nadpřirozených věcech mnoho. Jo, a tohle je něco, co je potom typického, jak jsem říkal, třeba taky pro to přátelství s Jeronýmem Gracianem, které je hlavním obsahem té knihy. Tak, co to je za ráno? Tak a teď ještě jedna důležitá věc, že dříve než Terezie jako dokázala plně rozvinout tu svoji vztahovou přirozenost, o které říká, že ji vnímala už v dětství. Já jsem četl ten úryvek, že těch 16 let a už dříve v dětství. Tak dříve, než plně rozvinula ten jeden ze svých největších přirozených darů, tak musela projít dlouhým očišťováním, provázeným také vnitřním utrpením a opakovaným setkáváním se s boží milostí. Jo, protože se jedná o jedno z takových asi klíčových témat pro pochopení té knihy, tak bych se o tom krátce zmínil. Terezie vstoupila do toho kláštera vtělení, kláštera karmelitek tehdy ve svých 20 letech. Ona sama říká, že to odloučení od rodiny a přátel, která měla do té doby, bylo velmi bolestivé a v mnoha ohledech spíše vnější než vnitřní. V tom uvolněném prostředí kláštera vtělení, který do jisté míry sloužil jako odkladiště šlechtických dcer. Jo. U Terezy tak nebylo, ale mnozí tak bylo. Ono totiž v Avile tehdy bylo, my jsme měli, když jsem tam studoval, my jsme měli tam s předsedou místní komunistické buňky. Jsme měli takový jako kurz o životě v Avile v 16. století. To bylo velmi zajímavé. Já jsem teda měl zrovna tu španělskou chřipku, jak jsem o půlku přišel. Ale i to, co jsem slyšel, bylo velmi zajímavé. A on třeba říkal, že v té Avile bylo o několik desítek procent v Terezíně době více žen než mužů. Jo. Protože muži odcházeli vlastně do nového světa, jo, do Ameriky, vlastně za těmi, no mnozí se nevrátili, že jo, mnozí třeba padli, nebo mnozí se oženili někde po cestě, jo. A tehdy neexistoval vlastně jakoby status svobodné ženy, jo. Takže když jako ti ženichové tam nebyli a ta rodina chtěla prostě, aby si jako zachovala určitý status, no tak musela najít nějaký klášter, kam vlastně přijali tu jejich dceru. Jo? Takže tímhle tím způsobem se naplnil ten klášter, který v největším rozkvětu v úslovkách měl 180 mnišek. Jo? Některé tam měly třeba svoje služebné a tak dále. Jo? A do tohohle z toho prostředí tam teda přichází svatá Terezie, moc velkou nějakou jakoby duchovní formaci tam neměla, no a trávila hodiny a hodiny rozhovory v té hovorně. To byla taková jako je dneska ten internet. Tak tehdy byla ta hovorna, oni tam přijížděli, třeba se vraceli z té Ameriky, že jo, a teď se dozvěděli, že ta jejich příbuzná jakoby v tom klášteře, tam šli do té hovorny, tam vykládali, co tam všechno viděli, jo, a co tam za zvířata, co tam žije, tak, jo. Tímhle způsobem se tam jakoby trávil čas. No a Terezie později to období prožité tímhle způsobem charakterizuje těmito slovy. Šla jsem od kratochvíle ke kratochvíli, od marnosti k marnosti,
od příležitosti k příležitosti, rozumí se jako příležitosti ke hříchu. Když jsem se vrhla do velkých příležitostí, má duše již byla velmi unavená tolika marnostmi a já jsem se styděla v tak zvláštním přátelství, jakým je hovořit s Bohem v modlitbě a navracet se tak k němu. To je zajímavé. Terezie nikdy jakoby neopustila, ona jakoby zároveň se cítila jakoby hluboce přitahována jako k tomu, co ona nazývá přátelství s Bohem. Jo? Ona definuje vlastně modlitbu jako přátelství s Bohem. A tak prožívá pořád to přátelství s Bohem a jako vrací se k němu. Jo? A zároveň jakoby prožívá tuhle kratochvíli a marnost a příležitost jakoby v té hovorně. A teď v sobě cítí obrovské jako rozdělení. Jo? A není schopná se jako ani jednoho, ani druhého vzdát. Jo? Tak tohle je jakási vlastně schizofrenní situace, kterou ona tady prožívá. Říká, že prostě není schopná vlastními silami ten způsob života opustit. No a píše, že ke konečnému osvobození, které by umožnilo plně zaměřit celý svůj život k Bohu, jak později uvidíme, nestratit zároveň ta skutečná lidská přátelství, tak vlastně potřebovala mystickou milost, protože je první vytržení, které teda kdy přijala a na které vzpomíná tímto způsobem. Říká, porozuměla jsem slovu, jo, která ji teda adresuje sám Kristus, jo, jakém se řekl bychom soukromém zjevení, ale ona ho neviděla, jo, vlastně slyší jenom vlastně jakoby vnitřně slova Kristova. Jo. Porozuměla jsem slovu, již si nepřeji, abys rozmlouvala s lidmi nýbrž s anděli. Tady máme určitou vynechávku a ona potom pokračuje. To se opravdu velmi dobře naplnilo, neboť jsem již nikdy více nemohla přivolit přátelství, ani cítit útěchu či zvláštní lásku k nikomu jinému než osobám. O nichž vím, že ji mají k Bohu a snaží se mu sloužit. A ani to nebylo v mé ruce. Zase nebylo v mé moci mít nějaké jakoby hlubší přátelství s lidmi, kteří nebyli zároveň vlastně božími přáteli. A pokračuje, kéž je Bůh navždy požehnán, že mi v jediném okamžiku daroval svobodu, které jsem ani se vší možnou pílí nedokázala dosáhnout sama. Ačkoliv jsem do toho často vkládala tolik síly, že mě to stálo mnoho zdraví. Ona vlastně také popisuje určité jakoby nervové vypětí, jo, které prožívá a vlastně jakousi nervovou jakoby chorobu, jo, která ji upoutala několik let na lůžko, jak se vlastně snaží překonat tohleto jako vnitřní rozdělení, říká, nedokázat. A tady v jediném okamžiku vlastně bez nějaké bolesti jí z toho Kristus osvobozuje. Jo, a pokračuje ještě, jelikož to bylo učiněno tím, který je všemohoucím a skutečným pánem všeho, nespůsobilo mi to žádnou bolest. Vnitřní bolest. Tak, a Terezie hned teda vysvětluje, to už jsem říkal, že těmi anděli, nebude se už stýkat s lidmi nýbrž s anděli, takže nejsou míněny neviditelné duchovní bytosti, nebo pouze neviditelné duchovní bytosti, ale že jsou tím míněni lidé, kteří žijí v hlubokém přátelství s Bohem. Jedním z takových andělů, ono často bude takhle nazývat, bude potom otec Gracián, druhý hlavní představitel té knihy. Já teď předběhnu trošku a přečtu část Tereziina dopisu, kde se o něm právě tímto způsobem hovoří a kde ho srovnává se svým předchozím zpovědníkem už zmiňovaným Dominikem Banězem. V tom dopise reaguje na výtku matky Marie Baptisty, přeborky kláštera ve Valladolidu, která byla další z Banězových duchovních dcer, že kvůli přátelství s Jeronýmem Graciánem opomíjí svého bývalého zpovědníka duchovního rádce. A Terezie teda na tohleto výtku reaguje těmito slovy. Říkáte, že jelikož ho mám, Graciána, už se ani nevzpomenu na svého otce bratra Dominika. Bude to nejspíš tím, že jeden je tak odlišný od druhého, že mě to udivuje, protože má ke mně vztah přátelství toho druhu, že se neprobírá nic jiného, než co se týká duše. Je to jako rozmlouvat s andělem, jímž je a byl vždycky. A i když zmíněný otec je jim také, Dominik Baněz, nevím, co za pokušení to je, že se mi zdá, že jde o něco velmi odlišného. A teď se vrací k otci Banězovi a říká, požehnán buď Bůh, že je na tom lépe, si zdravotně měl nějakou indispozici. Pozdravujte ho ode mě. Tak, tady můžeme uzavřít tu kapitolku konstatováním, že Terezie je schopná plně a svatě
prožívat přátelství s lidmi teprve v momentu, kdy se plně odevzdá Bohu. To je zajímavé, že my to někdy vnímáme jako určitý protiklad, že buď to se člověk, která odevzdá Bohu, nebo žije nebo člověku. A tady se ukazuje, v Terezíně zkušenosti je to jinak. Jo, skutečné odevzdání se Bohu otevírá opravdovému přátelství s lidmi a osvobozuje ji od toho, co nazývá těmi pseudopřátelstvími, které prožívala v té klášterní hovorně. Tak to je konec 2. kapitolky, tak jestli zase máte něco třeba. Tak dobře. 3. kapitolku jsem nazval Jeroným Gracián. Pokud se nepletu, v té předchozí jsem ho poprvé jmenoval, a protože je to osoba, aspoň tady v českém prostředí, v podstatě úplně neznámá, tak prostě nemůžeme pochopit to, co ten vztah mezi Terezií a touto osobou, když vlastně trošičku nepředstavíme jeho, řekněme, raketovou kariéru církevní na Karmelu. Jo? Protože on, když se poprvé setkává s Terezií, tak je to už v době, kdy vlastně je představeným, byť je to ještě v podstatě mladík. Tak, Jeroným Gracián byl synem Dona Diego de Alderete, jednoho ze sekretářů králu Karla V. a Filipa II. Sekretář tehdy neznamenal sekretář jako v našem slova smyslu, ale byl to v podstatě ministr. Jo? Sekretáři byli jakoby ministři pro jednotlivé jakoby oblasti, takže byl to poměrně vysoce postavený člověk a Doní Juany Dantyšek, ona měla trochu polský původ. Narodil se 6. června 1545 jako třetí z 20 sourozenců. Terezie se později seznámí také s jeho matkou. Také budou přítelkyněmi a právě tato paní Juana Dantyšek napsala celou řadu, ona dostala jeden exemplář knihy života, Terezína vlastního životopisu, ona se tam dopisovala, když tam říká, to mi řekl třeba jeden otec tam a tam, tak ona si tam tuškou dopisovala jména. Jo? Takže my dneska, když máme třeba poznámky pod čarou v knize života, tak z velké části pocházejí vlastně jakoby z pera téhleté dámy, protože ona si tam vlastně psala různé jakoby poznámky i tam, kde Terezie chtěla jako třeba uchovat toho slov analytiče. Tak to je jenom tak jako na okraj. Tak 7 z těch 20 sourozenců se rozhodne pro řeholní život
Karmelitánský hábit obléknou Marie od svatého Josefa, Izabel od Ježíše, Juliána od svaté Terezy a Lorenzo Graziano, tak to asi není důležité. Tak, co je důležité pro Graciana, je, že už od 15 let studoval také díky přízni krále s mimořádným nasazením v Alcalá de Henares, to je univerzita, dneska je to na okraji Madridu, tehdy to bylo mimo Madrid. A on, když vzpomíná na tohleto období, tak píše, mým hlavním zájmem bylo studium, do něj jsem se nořil ve dne i v noci. V pouhých 19 letech se stal mistrem svobodných umění a potom pokračoval ve studiu teologie. A zároveň už v této době začal projevovat značný zájem o duchovní život. A právě tohleto spojení vzdělání a duchovního života tak bude neobvyklé v té první generaci karmelitánů, tak bude vlastně něčím, co ho právě duchovně zblíží také se svatou Terezí, která se zmiňuje, nebudu to tady rozebírat, ale opakovaně se zmiňuje o škodách, které jí způsobily nevzdělaní zpovědníci a duchovní rádcové. No, tak proto vlastně ona má velký důraz na to. Oni ne proto, že by jí chtěli škodit, ale protože vlastně stotožňovali duchovní život s tím, co prožívali oni sami. Jo? Kdežto u těch vzdělaných ona má zkušenost, že jsou vlastně nějakým způsobem ponořeni do širší tradice církve, jo, a dokážou díky tomu některým věcem třeba rozumět, i když je sami neprožívají. Tak, potom, co je tady důležité u toho Graciana, 25. března 1570, tedy v necelých 25 letech, byl vysvěcen na kněze, aniž by kdy byl třeba v kněžském semináři. Už jsme v potridentské době, že jo, ale vidíme, že třeba ty reformy se zavádějí velmi pomalu. Takže je vysvěcen na kněze a započal svou pastorační aktivitu zvláště jako kazatel a zpovědník. Velmi vážně ještě jednou uvažoval o vstupu k jezuitům, ale to se naštěstí neuskutečnilo. Prozřetelnost zasáhla tak, že právě v tomto čase hledání byl požádán, a to už píše svatá Terezie, aby přicestoval do Pastrany probrat s převorkou kláštera našeho řádu přijetí jedné mnišky. Jo? Ono tehdy i mezi kněžími těch vzdělaných nebylo tolik, jo? Takže tady, když se třeba ví, že on se pohybuje v určitém místě, tak oni ho zvou prostě díky nějakým znalostem třeba kanonického práva a tak dále, kterým třeba ti místní kněží na tom venkově nerozuměli. Jo? Takže ho zvou, aby teda probral nějaké záležitosti toho přijetí do kláštera. No a teď podle Terezina mínění nešlo vlastně o žádné pozvání, ale šlo o lest Panny Marie, která měla přivést Graciana na Karmel. A Terezie tady píše, jakých to prostředků používá božský majestát, vždyť kdyby se rozhodl tam odejít a přijmout hábit, narazil by třeba na odpor tolika osob, které by jej o toho zrazovaly, že by to nakonec nikdy neudělali. Nuže svatá Panna si jej přivedla do Pastrany takřka jako byl lstí, neboť on se domníval, že tam jde opatřit hábit pro onu mnišku a zatím si jej tam vedl Bůh, aby dal hábit jemu. Ale skutečně se zdá, že právě tohle setkání, jo, vlastně s těmi mniškami té první generace, ještě formovanými přímo svatou Terezií, přímo svatou Terezií, protože vlastně v čele těch klášterů většinou stály mnišky, které snížily nějaký čas v klášteře vtělení a potom odcházely s několika mladými sestrami vlastně na ta nová zakládání. Takže tam skutečně ten duch svaté Terezie byl ještě velmi intenzivní. Tak tohleto setkání a potom teda ještě tam byla jedna lest. Jeho přítel ze studií, který se mezi tím stal taky bosým karmelitánem, tak mu poslal dopis o vznešenosti a starobilosti našeho řádu, to byl úplný blábol. Tam se tehdy v našem řádu se aby se ukázalo, že jako ten řád má velmi staré kořeny, jo? Tak se vlastně vymyslela určitá legenda, jak žila nepřetržitém sledu žili poustevníci na hoře Karmel od proroka Eliáše až jako do toho 16. století. Jo? Tak on dostal já nevím. Takže on se setkává s těma sestrama a dostává ten dopis, jo, o té starobilosti řádu.
A tyhle ty dvě věci prostě přimělo k tomu, že se sám stane karmelitánem. Když to bude chvilinku trvat, musíme tady trošku se přeskočit, ale v dubnu 1572 obléká hábit Panny Marie v konventu svatého Petra v Pastraně. Tady zase trošku historických reálí, ale zase strašně důležitých. Jo? V rámci mužského reformovaného Karmelu tehdy existovaly dva noviciáty. Jeden v Duruelu a později přestěhovaný do blízké Mansery de Abajo, vedený svatým Janem od Kříže. A druhý právě v té Pastraně, kam vstoupil Gracián. Zatímco ten první, vedený Janem od Kříže, byl veden umírněně a moudře, tak v Pastraně se dočela, anebo jenom dočela, ale prostě jakoby v tom klášteře žili osobnosti v skutku teda podivuhodné. Jo? Já bych tady zmínil jednu, a nesmíte se ale pohoršit. Jo? Kdo se pohorší, tak se radši teď zacpe uši. Tak převodem toho kláštera byl jistý, ty nemusíš, byl jistý Baltazar Nieto, původem obutý karmelitán, lidsky schopný, avšak mimořádně pokleslý, kterému se podařilo stát se součástí tereziánského Karmelu. Tady si můžeme poslechnout, jak představuje postavu a chování Baltazara Nieta Graciánův životopisec, který se jmenuje Carlos Ros. A tady teda, když tak ty zaspěte si už. Baltazar Hádavec a Sukničkář byl jedním z účastníků vzpoury proti generálovi řádu Rubeovi během jeho vizitace sevilského kláštera. Generál řádu, který sídl v Římě, tak byl vlastně ještě před začátkem té reformy, tak protože se tady do Říma doslechlo, to tak nebylo obvyklé, jsem byl ten internet, jak se žije v tom Španělsku, jak tam osobně přijel na vizitaci. A když přijel do sevilského kláštera, tak tam proti němu vznikla vzpoura, které se účastnila i tato osoba. Jo. Byl odsouzen na 18 dní klášterního vězení s okovy na nohou, zbaven všech úřadů a možnosti hlasovat v komunitě a vykázán do Kastílie či Portugalska. To vše poté, co byl v přítomnosti celé komunity podroben disciplíně, to znamená bičování s rukou samotného generála. To byly tehdy tresty, že musel klečet uprostřed refektáře, všichni se na to koukali a ten ho bičoval. Tak. A tady pokračuje. Velký kazatel s vybraným chováním, muž znalý světa s kontakty u královského dvora, navázal kontakt také se svatou Terezí a hledal uvnitř její reformy pozlacené útočiště. Terezie tedy píše, jakmile se dozvěděl, že se zakládá onen klášter v Pastraně, přicestoval s mniškami s úmyslem stát se bosým a tak to také udělal, když dorazil, neboť když mi to řekl, chválila jsem za to Boha. Tak, Terezie tady zřejmě jakoby viděla to jeho jakoby vystupování a to, že on je teda brilantní jako rétor, pravděpodobně neznala a neověřila si, dneska by to už neprošlo, neověřila si ten jeho vlastně předchozí jakoby způsob života. Jo? On potom způsobí velké, to tam nemám, třeba taky pošle takové oficiální obvinění, nebo prostě takový hanopis nechá se stavit právě proti Graciánovi, Terezii ho potom hájí třeba i u krále Filipa II., to je v té knize, tam je dlouhá citace z toho dopisu. Tak ten Nieto nebyl jediným v uvozovkách pokladem v tom pastranském klášteře, a takže nepřekvapuje, že mnoho noviců, kterých bylo tehdy opravdu mnoho, a to je zajímavé, že do toho noviciátu vedeného Janem od Kříže, tam to byly jedinci, a tady to byly desítky noviců, kteří přicházeli do té Pastrany. Tak si zvolili Graciána, už kněze, že jo, za svého důvěrníka a duchovního vůdce. A to vyvolalo odpor celé řady těch, kteří už tam byli vlastně déle a začali toho Graciána vlastně vnímat s určitou nevraživostí a tohle to trvalo až do té doby, než ho potom oficiálně z řádu vlastně jakoby vyloučili. No. To znamená, že ten noviciát pro Graciána v mnoha ohledech byl spíše takovou zkouškou přežití, ale přežil a hned po jeho skončení tak odjíždí do Andaluzie. Tady ho ale čeká překvapení, spojené s tehdejší situací v řádu. Během návštěvy toho generála, o které jsem se zmiňoval,
která započala v květnu 1566, tak král Filip II. Obdržel nebo získal, vyžádal si z Říma listinu. Na její základě měli být jmenováni apoštolští komisaři pro konventy karmelitánů v Kastilii a Andaluzii. Co to znamenalo? To znamenalo, že vlastně byli jako svatým stolcem jmenováni lidé, kteří jménem papeže přímo vlastně spravovali ty kláštery a tudíž byla vlastně odňata pravomoc tomu generálovi. A on to během celého té vizitace, on o tom nevěděl. A teprve, když se vrátil do Říma, tak zjistil, že vlastně, když konal tu vizitaci, tak fakticky už nebyl jakoby představeným těch klášterů. A tak ale teď pozor, jo. Těmi komisaři byli jmenováni 2 dominikáni. Pedro Fernández pro kastilskou provincii a Francisco de Vargas pro Andaluskou. A teď Gracián přicestuje do té Granady, aby se setkal s tím druhým jmenovaným, protože ten mezi tím založil v Andaluzii 3 kláštery bosých karmelitánů. Takže my máme vlastně první náš klášter založil svatý Jan od Kříže, druhý svatá Terezie a 3., 4. a 5. založili dominikáni. Takže on tam přijíždí do té Granady, aby se setkal s tím druhým jmenovaným, s tím Franciskem de Vargas. A tady zjišťuje, že ten Vargas podstoupil zřejmě kvůli únavě či z jiného neznámého důvodu tu apoštolskou bulu k pověření vizitovat Baltazaru Nietovi. Jo, takže vlastně ten Nieto, který byl tím generálem jako bičován a vykázán z té Andaluzie, tak teď má jménem papeže vlastně řídit tu provincii. Tak on měl aspoň natolik byl při smyslech, že si říkal, že to prostě nespůsobí, že jo, jakoby úplnou tu. No a tak když tam přijel ten Gracián, tak vlastně tu delegaci, jakoby, nebo tu subdelegaci znova subdelegoval vlastně tomu Graciánovi. A on v tom momentu se stává vlastně jakoby, a když právě skončil noviciát, tak se stává vlastně jakoby představeným teda těch mnoha klášterů obutých karmelitánů a těch 3 klášterů bosých karmelitánů, které založili ti apoštolští vizitátoři. Jo. No a v téhle té době, kdy už vlastně zastává ty funkce, tak se setkává se svatou Terezí. No. Tady vlastně jakoby začíná v téhle jakoby situaci jakoby začíná to jejich přátelství. Tak Graciánovi, když tohle všechno se stane, tak je mu 28 let, jo, a má teda být představeným řádu, ve kterém strávil doposud jen o něco málo více než 1 rok. No. Tak a jak jsem říkal, tady to trošku vynechám. Po nějaké době, že v téhle pozici on vstoupí nejdřív do jako kontaktu se svatou Terezií prostřednictvím dopisů, jo, takže už si vlastně jakoby začínají psát, ale ty dopisy nejsou zachované z té doby. Jo, začínají vlastně jakoby hovořit o těch různých jakoby záležitostech řádu a těch klášterů a tak dále. No a krátce na to se osobně setkají a to bude takový moment jako nejdůležitější asi pro ten jejich vztah. Tak jestli můžeme zase teda chvilku hudby.
4. kapitolku jsem nazval jednoduše přátelství. Říkal jsem, že teda tím základem toho přátelství bez pochyby bylo osobní setkání, které se odehrálo v městečku Beas de Segura. Dodnes je tam klášter našich sester, je to městečko ukryté v údolí v pohoří Sierra Morena na pomezí Kastilie a Andaluzie, je to nádherná krajina tam v blízkosti řeky Guadalquivir. Uskutečnilo se v polovině dubna 1575 a zajímavý je ten věkový rozdíl mezi těmi aktéry. Terezie byla v době setkání přes 60 let, z nichž téměř 40 strávila v klášteře, Jeronýmu Gracianovi bylo 30 a přes to jeho hierarchické postavení tak uplynuly pouze 3 roky od okamžiku, kdy teda ho Panna Maria Lstí přilákala do řehole. Terezie v Gracianovi nalezla společníka a pomocníka, na něhož mohla vložit část své odpovědnosti, kterou vlastně jakoby cítila za to dílo, které započala a která jí značně vyčerpávala. Ona tady píše, a jelikož jsem byla tak unavená, a myslí tím především, když bychom to četli, buď to v té knížce, nebo třeba bychom četli dopisy, tak bychom zjistili, že unavená je bratry. Bratry je unavená, jejich ustavičnými jako spory a tak dále. Tak jelikož jsem byla tak unavená, když jsem jej viděla, zdálo se mi, že mi tím Pán zpřítomnil veškeré dobro, které nám mělo skrze něj vzejít. Byl to muž mnohého vzdělání a rozumu, ale i skromnosti, který byl provázen velkými ctnostmi po celý svůj život. Vždy byl věrný svým hodinám vnitřní modlitby a jeho usebrání a počestnost byly vždy výtečné. Terezie v něm proto okamžitě nachází také vnitřní oporu a porozumění, které se jí potom nepodařilo do konce života najít u žádného jiného zpovědníka nebo duchovního vůdce, kterého bude mít v době, kdy si s Graciánem nebudou na blízku, což bude většina času, protože každý budou vlastně na jiném místě. Gracián také ve svém vlastním životopisu takovém výběrovém, ona to je spíš taková jako obhajoba proti tomu vyloučení z řádu, jmenuje se to Peregrinación de Anastasio, Anastáziovo putování. Anastázius je jedno z krycích jmen, kterému Terezie taky dává v dopisech. Jo. Tak v tomhle Anastáziově putování upozorňuje, že v té oblasti duchovního doprovázení rozhodně nešlo o jednostranný vztah. A tady se zase vlastně to přátelství jakoby v Bohu, které pomáhá oběma těma stranám. Jak už jsme to viděli třeba v tom vztahu s tím Pedrem Ibanězem. Tak tady Gracián píše, vydala mi počet z celého svého života, ducha i svých úmyslů. Hovořili jsme o všech věcech týkajících se řádu, jak minulých, tak současných, i o tom, na če třeba dbát v budoucnu. A kromě toho o všech věcech ducha a o tom, jak jej živit a chránit, a to jak u bratří, tak u měšek. Vyzkoušela mě ve všem, co znám o těchto záležitostech ducha, jak na základě studia, tak z vlastní zkušenosti. A ze své strany mě vyučila ve všem, co znala a předala mi mnohou nauku, zásady a rady. Takže když bych to chtěl všechno vypovědět, byla by to velmi tlustá kniha. A všechno potom shrnuje těmito slovy a uzavřeli jsme na tom místě dohodu, že budeme ve všech záležitostech postupovat společně. Ona pak složila do mých rukou zvláštní slib poslušnosti, který připojila ke svým řeholním slibům. Tak, potom se teda rozcházejí, Gracián jede za apoštolským nunciem jakožto zástupcem svatého stolce, protože má ten titul toho apoštolského vizitátora nebo komisaře. A Terezie jede na zakládání do Sevilly, kam jí teda on poslal, to zase je dlouhá historie, tady to nebudu to líčit. Ten čas, který společně trávili v Beas de Segura, tak byl 40 dní a bylo to jedno z nejdelších období, kdy je Bůh nebo život vlastně svedli dohromady. No, vždycky potom ta další setkání spíš byla už kratší. Tady píše jeden kolumbijský autor, který taky napsal knihu obecně o přátelství svaté Terezie, tak píše, kromě nezapomenutelného měsíce v Beas de Segura, několika měsíců, které společně strávili následujícího roku v Sevilě
a několika krátkých setkání v Kastílii, kam Gracián přijíždí z titulu své funkce, bylo toto přátelství prožíváno v nepřítomnosti druhé strany. Ale právě tato nepřítomnost druhé strany, zapříčiněná službou církvi, nebo této nepřítomnosti zapříčiněné službou církvi, vděčíme za materiál, který nám dovoluje to přátelství vlastně sledovat, a to jsou dopisy. Tady píše Tomás Alvarez, asi největší znalec Terezina díla. Světice nikomu nepsala tolik jako jemu, u nikoho jiného nevyložila tolik úsilí o zachování a doručení svých dopisů. A z druhé strany ještě předtím, než se objevila myšlenka na uchování Terezina epištoláře, Gracián již měl pěkný svazek jejich rukopisů. Aby je zachoval bez úhony, svázal jej a zapečetil. Ale všechno marné, to pořád jsou slova toho Alvareze, z tohoto pokladu máme v rukopisech, kopiích a útržcích pouhých 110 kusů. Je to málo, ale je to celá 1/4 všech zachovaných Terezijních dopisů. Jo. My máme asi 453, jestli se nepletu. Jo, tak tady máme vlastně čtvrtina z těch zachovaných dopisů, tak jsou dopisy Jeronýmu Graciánu, takže poměrně hodně. Tak a teď mi tady zradila technika. Jsem to posunul. Děkuji, no to bych tady celý nezvládl. Tak, tady ještě, ona ho taky žádala, ať ty její dopisy pálí, tak tahleta prosba teda nebyla vyslyšena. Ona ale byla v péči o utajení těch informací z té korespondence mnohem striktnější, takže z dopisů, které jí adresoval Gracián, nemáme ani jediný. Kromě teda jednoho takového, ten je tady zase citovaný a ten je vtipný, já ho tady nemám, protože ona vlastně psala jakoby do jednoho sloupce a žádala ho, ať jako k tomu připisuje do druhého sloupce jakoby odpovědi. Jo. Takže tam vlastně z toho jako lze pozorovat, jak vlastně vypadala ta korespondence. Tak já tady v úvodu tam píšu, že kdybychom chtěli dát kněze nějaký jakoby rozsáhlý název, jo, takže asi přesný název by byl Přátelství Terezie od Ježíše s Jeronýmem Graciánem jako na základě jejich dopisů, nebo z její strany, no, protože většinu těch informací máme vlastně jakoby spíš od ní, než od něho. A to limituje, jo, třeba tu možnost vlastně sledovat, jak vlastně probíhalo to duchovní doprovázení jakoby z jeho strany. Jo. Spíš tam máme určité rady, které ona jemu dává o duchovním životě, jo, nebo když tak můžeme to vidět z toho, že se ho na něco třeba ptá, ale už neznáme ty odpovědi. Že? Existuje jeden takový článek, který se to na základě různých indicí snaží vlastně jakoby rekonstruovat ty jeho dopisy, ale tak to je samozřejmě do určité míry efektivní. Tak, nevím, mám tady ještě jednu poslední kapitolku, tak možná můžeme ještě do 9 to určitě stihneme a bude ještě 10 minut na dotazy.
Já jsem tu poslední kapitolku nazval Dopisy přátelství. Je to vlastně jakoby gro té knihy. Já tady mu věnu menší pozornost, protože těm dopisům jakoby bez toho dlouhého úvodu, já si myslím, že tomu jako prostě člověk jako neporozumí. To za A. A za B, když jako hledáme ty, nebo když uvažujeme o té Terezíně osobnosti a prostě o tom, jak prožívala ta přátelství, tak tam v tom lze najít nějaký, lze to nějak jakoby systematicky pojednat. Když ty dopisy jsou natolik jako spontánní a tak se tam ta témata různě jakoby tříští, že je lepší si to přečíst, než to takhle jakoby, jo, protože tam je to obtížně se v tom hledá nějaký jakoby systém, jo, aby člověk vlastně tom udělal třeba nějakou jakoby přednášku. Jo. Takže já tady spíš jako vyberu několik takových témat. Jo, ne úplně systematicky, nebude to prostě jakoby po letech. Jo. Tam to vlastně potom jde po letech. 1575 až 1582, kdy Terezie umírá. Jo. A je tam, dá se tam sledovat určitý vývoj jakoby v těch tématech, v těch důrazech. Jo. Ale tady to mám jako trochu pelmel a jenom jsem z toho něco málo jsem z toho vybral. Jo. Tak, dobře. Dobře, tak třeba v těch prvních měsících po setkání v tom Beas, které Terezii, tak jako dneska bychom řekli, že ji vytáhne z deprese, jo. Už je jako úplně z toho vyřízená, jako z toho furt a teď, když se potkává s tím Graciánem, tak vlastně jako získává nějaký nový elán. A tak ona žádá, aby jí psal o tom, kde se pohybuje, protože on jak vlastně vizituje ty kláštery, tak je ustavičně na cestě. Těch klášterů bylo tehdy mnoho, že musel cestovat na koni nebo na oslu, jak tady za chvilinku teď uslyšíme. Tak třeba jedno takové téma je to, jak ho vlastně provází modlitbou i svými myšlenkami na těchto cestách. Jo? A dává mu takové až jako mateřské rady. Já jsem vybral i trošku něco pro zasmání. Tak třeba mu píše. Říkám vám, že mě velmi mrzí ony vaše pády. Myslí se z osla. Jo? Že jako padá často z osla, během těch cest, kde se o něm věděl, že byl velmi špatný jezdec. Jo. Takže mě velmi mrzí ony vaše pády, takže si myslím, že by bylo dobré vás přivazovat, abyste nemohli spadnout. Nevím, co je to za oslíka, ani proč byste měl urazit vaše důstojnosti 10 mil během jediného dne, což v sedle je vysloveně na zabití. Trápí mě také, zda vás napadlo se více oblékat, neboť už se dělá chladno. Kéž se zalíbí Pánu, abyste se neublížil, uvědomte si vzhledem k tomu, že vám jde tolik o prospěch duší, jaká škoda by vzešla mnohým z nich, kdybyste měl být chatrného zdraví a pro lásku Boží vás prosím, abyste si jej hleděl. Tak v těch pasážích, ve kterých Terezie vyjadřuje své obavy o Graciánův osud, a nešlo jenom o ty cesty a o ty pády z toho osla, jo? Ale šlo i taky o úklady ze strany nejrůznějších osob, dokonce se domnívá, že třeba obutí karmelitáni ho chtějí otrávit a tak mu píše, aby jako když přijde na tu vizitaci, aby tam nic nejet. A teď doufám, že... Já jsem viděl, že tady to plní někdo další, tak jsem si to doufal. Takže vyjadřuje jako obavy v mnoha ohledech. Jo. Ale tak tohle jsou ty dopisy plné. Taky jsou plné toho, jak Terezie vlastně touží po jeho bezpečí, také po jeho blízkosti. Ale co je, a tohle je hezké, jako opravdu už nejenom pro zasmání, ale z toho duchovního hlediska. Ona zpravidla hned v zápětí, po tom, co vyjádří ty svoje jakoby přirozené touhy, potom, aby byl v bezpečí, aby jí byl na blízku a tak dále, tak hned vlastně si uvědomí, že ho potřebují i jiní. A dobrovolně se jakoby zříká jeho přítomnosti, jakoby ho vydávala do rukou těch, nebo do toho nebezpečí. A tady opravdu vidím určitě takový odraz té modlitby Pána Ježíše v Getsemanské zahradě, že Otče, je-li to možné, ať mě mine tento kalich, ale ne jak já chci, ale jak ty chceš. Opravdu si myslím, že to jakoby tenhle postoj, že tam je hezky vidět. Tady třeba píše, jo, a to má třeba 2 odstavce dál,
potom, co mluví jakoby o těch pádech a o tom, jak aby už přišel a tak dále. Jo. Tak píše, nyní se mi zazdálo, že mám trochu blíženské lásky, neboť i když je pro mě vaše nepřítomnost důstojnosti tak bolestná, výměnou za to, aby se pomohlo klášteru vtělení, to byl ten klášter, kam ona vstoupila, kde už nežila dlouho, jo, bych byla radši, kdybyste se tam zdržel o měsíc déle a byl by vám svěřen onen dům. Ba i jen týden by stačil, pokud byste tam pak ponechali jako vikáře fra Jana. Ti myslí Jana od kříže. Jo, tedy jakoby chtěla by to, ale kdyby to vlastně posloužilo někomu druhému, tak radši tam jakoby zůstane, radši ať sem nejezdí. Jo, vlastně tahle jakoby, to myslím je hezké. Jo, že to není takové to přátelství s tou touhou jako někoho vlastnit. Jo, pro sebe. Tak. Nevážné pasáže se ovšem v těch dopisech proplétají s vážnými, tak Terezie se snaží být Gracianovi na blízku třeba i v jeho úsilí o obnovu života v těch nereformovaných klášterech, že je vlastně tím apoštolským komisařem nebo vizitátorem. A je zajímavé, že možná největší obavy, to se tam objevuje velmi často, jí působila možná Graciánova taková mladická nerozvážnost, spojená s přesvědčením, že všechno je možné napravit i hned. Jo, a předtím ho docela často varuje. Jo, tak tady třeba mi píše, když je v Sevilě, tak píše o tom, že ona sama hovořila s těmi obutými karmelitány, kteří zřejmě za ní přicházejí s obavou, co na ně vymyslí, jako ten Gracián. Jo. A Terezie mu píše, u všech shledávám, že jsou rozhodnuti vás v důstojnosti poslouchat a pomáhat vám v tom, kde by bylo zapotřebí odstranit jakýkoliv hřích, pokud se nebude sahat po krajních řešeních v ostatních věcech. Říká, jakoby odstranit nějaké jako, jo, ona říká hřích, jo, to, co je opravdu jako, ale jako je prostě nepřehánět to, jo, aby prostě nevznikla nějaká, jo, zase vlastně nějaká vzpoura nebo něco takového. Já jsem je ujistila, pokračuje, že nakolik vás znám důstojnosti, budete postupovat s mírností a mluvím s nimi, jak se mi zachce. Nebo jak se mi zdá vhodné. Tak, tady ještě jednou k téhle obavě z té přílišné přísnosti, která se projevuje v tomto případě množením nejrůznějších norem. Tak tady třeba velice hezky v dopise, kde reaguje na vizitaci, už teda v klášteře bosých karmelitek, kterou Gracián svěřil jednomu ze spolubratrů. Vlastně ho tam posílá, jakoby, aby konal tu vizitaci. A Terezie mu píše, Ježíš ať je s vámi důstojnosti, nyní vidíte, jakou únavu způsobují akta, která stanovil otec fra Jan od Ježíše. Takže jak tomu rozumím já, se vrací k překrucování vašich stanů důstojnosti, nechápu proč. A toto je právě to, čeho se bojíme mnišky, že přijdou někteří tvrdí představení, kteří je přetíží a příliš jim naloží. To není k ničemu. Je zvláštní, že to nepovažují za vizitování, když nestanoví žádné předpisy. Jo, že když byste nestanovili seznam, jako, tak má dojem, že vlastně to byla vizitace. Tak a potom z dalšího dopisu je evidentní, že ten Jan od Ježíše jí vlastně, že ona napsala jemu, taky se stěžuje a on jí odpověděl, jo, a ona zase na to reaguje tím, že píše Graciánovi, jo, a říká, nebo píše mi, že vzhledem k tomu, že onen dům nebyl nikdy vizitován, bylo zapotřebí až tolik a nejspíš tomu tak je. V některých věcech tak jistě musel postupovat. Avšak když už mi jen samotná četba jeho akt unavila, co bych si počala, kdybych je měla zachovávat? Věřte, že naše řehole nesnese tvrdé osoby, je již tvrdá sama o sobě. A to jsou jako, no, bych řekl, jako opravdu takové moudré věci. Jako moudré věci. Je teda zase trošičku pro zasmání, abychom viděli, že to není jako úplně jednostranné. Tak tady v některých věcech by naopak přitvrdila, jo, a tam se zase ukazuje takové jako ženské vnímání. Tady jsem vybral příklad, který je z rozsáhlé korespondence, která se odehrává po roce 1581, kde byla ještě vlastně jakoby uvnitř řádu zřízena samostatná provincie bosých karmelitánů. Tak byl jeden generální představený
ale jakoby bosí karmelitáni měli samostatnou provincii a Gracián byl zvolen prvním provinciálem, téhle z té provincie. Tak a potom, co se to uskutečnilo, tak on vlastně ještě s několika bratry dávají dohromady první jako oficiální stanovy pro bratry i pro mnišky. Jo, a on koresponduje vlastně s Terezií, hlavně o těch záležitostech mnišek, jo, že ona vlastně mu tam jakoby píše, co by tam jakoby mělo být ze zkušenosti vlastně z toho života v klauzuře a tak dále, ale někdy se jakoby v vozovkách plete i do záležitostí bratří. Jo. Tak třeba tady mu v jednom dopise mu píše: Pro lásku Boží postarejte se vaše důstojnosti, aby panovala čistota lůžek a ubrusů na stolech, i kdyby se za to utratilo sebe víc. Je to strašlivá věc, když chybí. Skoro by stálo za to dát to do stanov. Ba obávám se, že ani to nebude stačit, vzhledem k tomu, jací jsou. myslí tím bratr, jo? Tady vidíme, že přestože by Terezie ráda kodifikovala i některé věci, které se potom do stanov nikdy nedostaly, tak z té poslední věty, obávám se, že ani to nebude stačit vzhledem k tomu, jací jsou, tak je patrné, že si je vědoma toho, že ty právní normy nikoho nezměnějí. Vlastně v té formaci vždycky jde spíš jakoby o to charisma, než jako formaci jakoby k tomu přijetí toho charismatu, než o tu formaci prostřednictvím těch akt a těch právních norm. K tomu vlastně jakoby směřuje to, co chce říct. Jo, jeden starý bratr to shrnoval do takového axiomu, jo, kdy říkal maximum charismatu, minimum norem. Jo. Ne žádné normy, jo, ale jenom vlastně maximum charismatu, jo, maximum ducha a jako minimum těch vnějších jakoby norem, které jako nějakým způsobem. Tak, musíme končit. Tak já jsem říkal 10 minut a to už jsem přešvihnul. Tak já to zakončím tady, přesuneme se na úplný závěr Terezína života do roku 1582. Gracián byl v té době, to jsem říkal, provinciálem bosých karmelitánů a Terezie neschvalovala některé jeho kroky, například to, že se sebe dělá Andaluzana. To znamená, že pobýval dlouhý čas v Sevilě a okolí, kde v té době řádil mor a dle jejího mínění zanedbával důležité věci v Kastílii a to všechno mu vytýká v posledním dochovaném dopise, ale potom vlastně jakoby přechází na závěr v takový smířlivý tón, kterým teda celá ta komunikace se vlastně jakoby uzavírá, protože oni už se nikdy neuvidí. A tak bych tady vlastně přečetl jakoby poslední slova, která mu adresovala, nebo teda, o kterých víme, že mu adresovala, tím už to skončil. Pokud mi pro jednou bylo útěchou, že jste odjel vaše důstojnosti, pak jen proto, že vás vidím daleko od těchto tísní, taky píše o tom, co se děje teda v té Kastílii. Jo. Mnohem raději je budu snášet sama. O můj otče, jak stísněná jsem se v těchto dnech viděla. Ale když jsem se dozvěděla, že jste vaše velebnosti v pořádku, přešlo mě to. Kéž se zalíbí Bohu, aby to tak pokračovalo i nadále. Matce Přeborce, rozumí se v Sevilie, a všem sestrám vyřiďte mé pozdravy. Nepíšu jim, neboť se o mě dovědí z tohoto dopisu. Potěšilo mě, že jsou zdravé a že je velmi prosím, ať vás velebnosti příliš netrápí, nýbrž hýčkají. Otci Frajanovi od kříže vyřiďte mé pozdravy. Sestra ona od svatého Bartoloměje posílá vám velebnosti. Náš Pán ať vás chrání, jak ho o to snažně prosím, a ať vás osvobodí od nebezpečí. Amen. Nehodná služebnice a podřízená vaší velebnosti Terezie od Ježíše. Tak já končím a děkuji za pozornost. Já se omlouvám, že jsem to někdy tak jako zlehčoval, ale přece už je pozdní hodina, tak aby tady někdo neusnul. Tak kdybyste ještě měli třeba něco, tak se klidně dejte nebo nějak jako reagujte. Proč pro něj používat ty různé přezdívky a proč po něm chce, aby to pádal ty dopisy a
mohla tušit, že si jako schovává jako drahocenný poklad a tím pádem jako se tím někdo někdy dostane. Proč tolik vlastně jako... Tak jestli věděla, že se schovává, si nejsem jistý. On třeba Jan Kříže si taky schovávali dopisy. Ale když ho jednoho vlastně popadnul takový jako asketický amok. To u něj bylo docela toto. A to je, já nevím, jestli se to skutečně stalo, nebo jestli je to jeden z těch takzvaných klítků. Jo? A on údajně měl nějaký jako kožený váček a v tom měl ty dopisy a nosil ho jako pod škaplířem. A jednou jako šel ke krbu a hodil ho tam a říká konečně svobodný. Že se jako osvobodil od toho, jo, nějakého takového jakoby pouta, jako které, tak třeba myslela, že udělá něco podobného, nevím. Ale nevím, jsem si jistý, jestli věděla, že je schovává. Ona to v jednom tom, je to tam citovaný, že ona říká, tak jak bych si nepřála, aby někdo druhý věděl, o čem rozmlouvám s Bohem, tak si nepřeju, aby si vědělo, o čem rozmlouvám s Pavlem. A tím Pavlem to je jeden z těch vlastně jakoby, jedno z těch krycích jakoby jmén. Tak myslím, že to vnímá jako něco velmi intimního. Jo, no, tak je to, já si myslím, že to je důležité číst, jako když jsme tu její osobnost pochopit, tak vlastně číst ty dopisy, ono to doplňuje ty spisy, které jsou jakoby určené publikaci, kde ona se vlastně jakoby asi nevědomě používá mnohem víc určitou jako autocenzuru. A tady jako si je vědoma toho, že vyjadřuje něco jakoby velmi osobního a velmi intimního, i když ne nějak jako morálně jako zavrženíhodného, jo? A tak prostě je to pro ní natolik osobní, že se jako nepřeje, aby se o tom vědělo. A potom druhý důvod je i ten, že říká, že jako od té doby, co mám, to je citace tak, jak si ji pamatuju v hlavě, od té doby, co mám tyto dcery, jo, a myslí těm musí karmelitky, jsem velmi opatrná na to, a teď si nepamatuju přesně, ale smysl je ten, jaký příklad jim dává. Jo? A ona si je, jakoby, myslím, vědoma toho, že tu vnitřní svobodu, kterou ona jakoby, i přes ten intenzivní vztah prožívá jakoby, v tom s mužem, že jo? A prožívá v tom jakoby, vyšším věku, takže to není něco, čím by se měly inspirovat třeba ty sestry, kterým je třeba 20 let. Jo? Že by to jakoby, že prostě oni by to třeba s touhletou jakoby mírou vlastně té vnitřní svobody jakoby prožívat nebyli schopní. Ale tak jako, taky to není, to tam taky je, že Terezie to prostě nepředkládá jako nějaký, je tam z toho přátelství nepředkládá jako nějaký úplný ideál, který by byl jakoby následovatelný jako kýmkoliv. No, a ty pseudonymy jsou jakoby v případě, že to bude, ty dopisy se často ztrácely, pošta vlastně tehdy fungovala, to má u toho komunisty, pošta fungovala jenom jakoby mezi velkýma městama a když třeba byla v těch menších jakoby městech, tak se muselo platit třeba různí poslové a tak dále a podle toho, kolik se jakoby zaplatilo, tak natolik to bylo spolehlivý. Jo? Ale třeba když chtěla, aby mít jako jistotu, že to dojde, tak to třeba poslala 3 různýma cestama a jedna třeba přišla. Jo? Nebo byly na některých těch cestách mezi těmi menšími místama působili různí banditi a tak dále. Jo? Takže prostě nechtěla být jakoby vystavená nebezpečí třeba prozrazení i nějakých jakoby plánovaných věcí, které prostě jako byly. No, tak. Já z toho vycítil velmi silně vztah matka a syn. Mm-hmm. Myslím, že tam ten aspekt určitě musel být. Ona jako starší žena a někde už toho syna v tom, jak mohla být. Takže ten tam vycítil. Určitě. A taky to byl asi jeden z těch důvodů, proč ta korespondence byla tak sama o sobě utajovaná a potom uničena. No, ona ničená jako že se zachovali ale to nebylo, že by on by ji jakoby ničil, jo, to jako prostě se to nějak nepodařilo uchovat, třeba potom on se asi snažil ty dopisy uchovat všechny, ale určitě tam ten vztah jakoby matka syn tam je, ale zase jakoby já jsem vybral třeba tam, jak aby se oblíkala, to já jsem vybral zrovna tohle, ale jsou tam i pasáže, kde jako je evidentní, že to není zase, že to není takhle jednoznačný, jo? Kde ona jakoby opravdu jako po něm žádá jakoby různý duchovní rady, takže on vnímá i jako toho duchovního otce. Jo?
Není to jednoznačný, jo, ale je pravda, že taky to není tak, že on by byl ten jakoby otec a ona ta duchovní dcera. Jo. Je tam určitý vzájemný provazování. Tak přátelé, čas se nachýlil. Máte ještě někdo nějaký dotaz, který byste potřebovali nutně odpovědět, abyste odsud neodcházeli nějak neuspokojení? Tak jestli ještě někdo něco máte, tak se zeptejte, poslední příležitost. Zdá se, že už jsou všichni uspokojení. Moc děkujeme za skvělé vyprávění.